Český Brod je velmi staré gotické město, které založil s největší pravděpodobností pražský biskup Jan I. ve 12. století na jedné z nejdůležitějších zemských stezek, Trstenické. Ta tehdy spojovala Prahu s jižní a východní Evropou. Po polovině 13. století povýšil pražský biskup Jan III. Z Dražic místní trhovou osadu na město Biskupský Brod, Broda Episcopalis. Díky obchodnímu a cestovnímu ruchu a rozsáhlému zemědělskému zázemí se Biskupský Brod stal velmi brzy důležitým obchodním, tržním a ubytovacím střediskem. Počátkem 14. století se již užívá pozměněné místní jméno Český Brod, Broda Bohemicalis, aby se tak rozlišilo od německého Brodu, který ležel na stejné obchodní stezce. Po rozpadu českobrodského arcibiskupského obvodu a po dalších dějinných událostech bylo město obsazeno císařem Zikmundem. V roce 1421 město dobyli Pražané a jejich husičtí spojenci a tak byl Český Brod dočasně začleněn do svazu sirotčích měst. Nedlouho po bitvě u Lipan uzavřeli představitelé města s panskou koalicí příměří a při vyjednávání s císařem Zikmundem dosáhli potvrzení revolučních svobod a v roce 1437 císař povýšil Český Brod na svobodné královské město. Podle dnešních znalostí historie a jeho hodnocení projevili českobroští v té době dostatek rozvahy a svým rozhodnutím započali cestu k rozvoji a prosperitě svého města. V současnosti se toto město, ležící 30 km západně od Kolína a 40 km východně od Prahy, pyšní 7000 obyvateli a mnoha historickými památkami. Mezi nejvýznamnější bez pochyby patří chrám svatého Gottharda. Při jeho výstavbě ve 14. století velmi pomohl společensko-ekonomický rozvoj města, na němž se už tehdy výrazně podílelo 83 místních hospod. Mezi další významné stavby patří pozdně gotická samostatně stojící zvonice a stará radnice, před níž se dnes nalézá pomník Prokopa Velikého. Českobroští si velmi potrpěli na estetickém vzhledu jádra města, což dokazují dobové kresby, sochy, či snad dokonce v současnosti restaurované domy, na něž město odvádí nemalé finance. Další důležitou stavbou je Sokolovna. Tato budova, která byla vystavěna podle projektu Jana Kouly, je dodnes díky svému velikému sálu využívána na mnoho sportovních i kulturních akcí, jako jsou taneční kurzy či plesy. Významnou památkou jsou středověké hradby, které již bohužel nejsou celistvé a jsou bez vstupních brán, jež byly zbourány už v minulosti. Právo hradby, zřejmě spolu s právem dědičným, udělil ve 13. století pražský biskup Jan III., který povýšil místní trhovou osadu na město. Zbytky, které po tomto monumentálním opevnění zbyly, jsou postupně restaurovány a Český Brod se tak může pyšnit další historickou památkou. Pod domy historického jádra města jsou dodnes větší části zachované staré gotické sklepy a spojovací podzemní chodbový systém, který propojoval tyto podzemní prostory a měl nepochybně význam obranný. V současné době je odkryta a zpřístupněna jeho část, níž byla dokonce vybudována svatební síň.
Kromě dvou základních škol je ve městě také gymnázium, které v současné době nabízí čtyřleté i osmileté studium. V novorenesanční budově Podlipanského muzea je umístěna expozice dějin Českého Brodu i bitvy u Lipan. Na kraji města se nachází Ústav pro tělesně postižené děti Bylany a jistotu starým občanům přináší penzion Anna. O budoucnosti zdejší nemocnice se spekuluje z důvodu její nevyhovující obslužnosti. Veterinární nemocnice je naopak proslulá v širokém okolí a léčí například i zraněné koně z Velké Pardubické. V 50. až 80. letech 20. století zasáhla město rozsáhlá výstavba panelových domů, a to především v jeho jihozápadní části. Český Brod tak mohl nabídnout přístřeší mnoha stovkám nových obyvatel. Ani dnes nezůstává město pozadu a pro děti z těchto panelových domů postavilo basketbalové a pingpongové hřiště. Potok Šembera a jeho významný brod, po kterém dostala osada své jméno, tvořil v minulosti sídlo biskupské celnice. Dnes potok protéká velkým parkem nedaleko zachovalé části obranných hradeb. Park se může pyšnit kostelíkem Nejsvětější Trojice, pomníkem Tomáše Garrigua Masaryka i nově vybudovaným dětským hřištěm. Součástí parku je i pivovarský rybník, který právoplatně nese své jméno díky přilehlému pivovaru. Ten ještě v roce 1966 vyrobil přes 42 000 hektolitrů piva, dnes je však pro odbytové potíže uzavřen. Sportovní vyžití nabízí obyvatelům města široké možnosti. Ať už se jedná o fotbal, nohejbal, tenis či basketbal, je možné bez rozdílu věku všechny tyto sporty provozovat. Pro mládež je zde také vybudovaná skateboardová rampa. V zimních obdobích je k dispozici sportovní hala. V posledních letech prošel Český Brod mnoha výraznými změnami. Začínají se zde budovat nová obchodní centra, která zajišťují obživu či pracovní místa lidem ze širokého okolí. Dochází k přestavbám a rekonstrukcím mnoha domů, či snad dokonce demolicím, jejichž příkladem může být dnes již bývalá budova cukrovaru.
Významnou součást tvoří českobrodské autobusové i vlakové nádraží. Lidé z města i přilehlých vesnic tak mají výrazně usnadněnou dopravu do nedaleké Prahy i Kolína. Dominantou jsou také dva liblické vysílače, které jsou nejvyšší stavbou v České republice a svými rozměry převyšují i Eiffelovu věž. I na předměstí zvaném Škvárovna našlo mnoho obyvatel svůj domov. V současnosti zde dochází k výstavbě nových rodinných domků, protože tato poklidná městská část lidem přináší pohodu a poklidný život. Český Brod je město, které stojí přinejmenším za návštěvu, nebo alespoň jako výchozí bod k návštěvě zajímavého okolí, jako je Lipanské bojiště, přírodní lokalita Dolánky, blízký kostelec nad Černými lesy, Tismická bazilika, Tuchoraská tvrz a mnoho dalších. Český Brod je určitě městem, které si vaši pozornost právem zaslouží.